Jednobuněční živočichové a žahavci. Patří sem. Prvoci. Žahavci. Žebernatky Víše živočichové. Podříše. Prvoci. Jejich tělo je tvořeno jednou eukaryotickou buňkou, která zastává všechny funkce. Systém. Men krásnočka. Men byčíkovci. Men kořenonožci. Men výtrusovci. Men nálevníci. kmen Krásnočka. Vyživují se autotrofně druhy s chloroplasty mixotrofie i heterotrofně druhy bez chloroplastů. Žijí ve sladkých znečištěných vodách. Tvoří zelené povlaky na dně nebo tenké mezenky na hladině. Obsahují chloroplasty, které získaly sekundární nedosymbiozou zelených řas. Autotrofní krásnočka při delším zatemnění ztratí chloroplasty a začnou se vyživovat heterotrofně. Povrch těla je kryt pelikulou. Jejich zásobní látkou je paramelon. Mají světločivnou skvrnu, takzvanou stigmu, která se podílí na fotoaktických pohybech buňky. Zástupci jsou Krásnoučko zelené Krásnoučko štíhlé Krásnoučko krvavé, které obsahuje červené barvivo Men. Byčíkovci Všichni zástupci mají jeden či více byčíků, které slouží jako zdroj pohybu. Mají vřetenovitý tvar těla. Pelikula neboli tenká vrstva cytoplazmatické membrány umožňuje variabilitu. Živí se heterotrofně vstřebáváním těla či fagocytózou. Neobsahují chlorofil. Zástupci jsou. Trypanosoma spavičná. Žije v tropech. Má štíhlé tělo s jedním byčíkem, ploutvičkovitou undulující membránu, která se vlní při pohybu. Je to parazit v krevní plazmě, lymfě a mozkomíšním moku. Způsobuje spavou nemoc, jejím přenašičem je moucha cc, způsobuje horečku a zduření uzlin, může být smrtelná. Byčenka poševní Způsobuje trichomoniázu, což je zánět močových cest a hnisavý výtok z pochvy. Přenašeči jsou muži, přenáší se pohlavním stykem. Lambli je střevní. Způsobuje zánět tenkého střeva. Trubénka Hekelova. Udnavodních vodních nádrží tvarem podobná houbovcům. Živí se organickými zbytky a bakteriemi. Kmen. Kořenonožci. Pohybují se pomocí panožek, kterými přijímají i potravu. Mají proměnlivý tvar těla, Tvoří potravní vakuoly, v nichž probíhá trávení. Mají jedno jádro. Rozmnožují se dělením. Patří sem. Třída. Měňavky. Netvoří schránky. Zástupci jsou. Měňavka zemní. V mechu. Krátké kuželovité panošky. Měňavky velká. Má velké jádro prstovité panošky. Žije v detritu stojatých vodních nádrží. Měňavka úplavičná. Střevní parazit. Způsobuje krvavé průjmy a horečky. Panoženka měňavková. V bahně stojatých vod. Pohybuje se bičíkem. Potravu přijímá panožkami. Třída. Krytenky. Sladkovodní. Mají chytinové schránky se zrnky písku. Při dělení se vytváří nová schránka. Zástupci jsou Rozlitka Štítovka Třída Dírkonožci mořští. Jejich schránky jsou více spirálovité, s otvory, ze kterých vykukují panošky. Tvořeny uhličitanem vápenatým. Posilní jejich schránky se ukládaly na dně moří horninotvorní činitelé. Největší provoci rodu numulités neboli penízkovci až 10 cm. Třída Dřížovci Žijí v planktonu teplých moří. Mají chytinové kulovité schránky, vnější schránky křemičité. Jsou v symbioze s jednobuněčnými řasami. Po odumření schránky klesají ke dnu a tvoří tzv. radioláriové bahno, což je významný horninotvorný činitel. Kmen Vítrusovci jsou to vnitřní parazité, nemají pohybový aparát osmotrovní. Ve vývoji střídají hostitele i pohlavní a nepohlavní generace. Hlavní hostitel je ten, kde probíhá pohlavní generace. Původci těžkých onemocnění člověka i hospodářských zvířat. Zástupci Kokcidie jaterní Způsobuje kokcidiozu králíků a zajíců. Jde o hnisavé zánět žlučovodu. Toxoplasma gondy. U těhotných žen napadá bílé krvinky. Přenašečí jsou zvířata, nejčastěji kočky. Projevuje se dlouhodobými teplotami, zduřením mízních uzlin, únavou. Krvinkovky. Napadají červené krvinky obratlovců. Množí se přímo v červených krvinkách, ze kterých vychází a napadají další. Přenašeč je komár rodu Anopheles. Přisání se infekční stádia dostanou do těla. Způsobují malárii, což je nejčastější tropická nemoc. Malarické záchvaty se vyznačují horečkou a následně zimnicí. Lékem na ní je chyněn alkaloid kůry chynovníku. Zástupci. Zimnička čtvrtodenní. Čtyřdenní cyklus. Zimnička třetidenní. Třídenní cyklus. Kmen nálevníci obrvenky. Mají dvě jádra. O je pokryto brvami, pomocí kterých se pohybují. Zástupci. Trepka velká. O velikost až žádná celá 2 mm. Má nesouměrné tělo, v zadní části zúžené. Na povrchu je pelikula, buněčná ústa, buněčná řiť, místo aktivní osmoregulace, vyprazňování pulsujících vakuol. Je pokryta brvami, které jsou stavbou podobné byčíkům a umožňují pohyb vodním prostředím. Její neuromotorický aparát tvoří síť vlákének, propojující bazální tělíska BRV, který umožňuje koordinovanou činnost. Živí se bakteriemi a drobnými řasami. Potravu přijímá buněčnými ústy přes buněční hltan do potravní vakuoly, pohybující se. V těle po cyklické dráze nakonec buněčná řiť. Má dvě pulsující vakuoly, které odstraňují metabolity rozpustné ve vodě. Dvě jádra. Makronukleus zajišťuje vegetativní funkce vylučování trávicích enzymů. Mikronukleus rozmnožovací funkce. Rozmnožování probíhá příčným dělením nebo pohlavně, takzvanou konjugací. Trepka slouží jako potrava rybího potěru a jako indikátor stupně znečištění vod. Chobotěnka husí je lahvicovitě protažená dravá. Slávinka obecná. Sploštělá pohybuje se na povrchu vodních rostlin. Vrskavka modrá. Modrozelené nálevkovité tělo, korálovitý makronukleus. Bachořci. Bachoru přežvíkavců štěpí celulozu. Rornatky. Obrvené a pohyblivé pouze v mládí posléze přisedají k podkladu a vysávají svoji kořist. Rozmnožují se nepohlavně pučením. Říše. Živočichové. Podříše. Mnohobuněční. Kmen. Žahavci. Jde o starobilou a vývojově důležitou skupinu, ze které pravděpodobně vznikly všichni živočichové. Systém. Třída polipovci. Řád nezmaři. Řád hydromedůzy. Řád trubíši. Třída medúzovci. Třída korálnatci. Řád osmičetní korálnatci. Řád šestičetní korálnatci. Jsou to vodní živočichové s paprščitě souměrným tělem. Z ektodermem a entodermem mají vrstvičku zvanou mezogla, která má opornou funkci. Mají slepě končící trávící dutinu takzvaná láčka. Projevuje se u nich rodozměna neboli střídání pohlavního a nepohlavního stádia obsahují žahavé buňky tzv. knidoblasty. Ty mají hruškovitý tvar uvnitř stočené žahavé vlákno. Citlivý výběžek knidocil jehož podrážděním se vlákno vymrští, harpuna se zabodne do kořisti. Dotinkou vlákna do těla zasaženého proudí jed hypnotoxin. Knidoblasty se neregenerují, doplňují se ze vezeřených buněk ektodermu. Známo asi 9000 druhů, většina v mořích. Korálnaci se podílí na stavbě zemské kůry, korálové útesy a na koloběhu oxidu uhličitého. Třída Polipovci Řád nezmaři U nich převládá stádium polipa. Tělo je rozlišeno na Nožní terč Vlastní tělo s ústním terčem, peristom Chapadla Zástupci Nezmar obecný je při na vodních rostlinách, přisedá stopkovitou nohou. Má pohárovité tělo s šesti chapadly. Nidoblasty jsou na zvláštních hrbolcích chapadel. Svalové buňky v bazální části obsahují myofibrily. Regenerační schopnost jim umožňuje přežít různá poškození. Stásík nervové soustavy představuje nejjednodušší typ nervové soustavy. Uvnitř těla je láčka, ve které tráví kořist, takzvané extracelulární trávení. Trávení je dokončeno nitrobuněčně. nestrávené zbytky jsou vyvrhovány zpět přijímacím otvorem. Rozmnožují se pohlavně pučením. Nezmar hnědý. U nás mimořádně dlouhá stopka chapadla mnohonásobně přesahují délku těla. Nezmar zelený. Je v symbioze s řasami velikost asi 10 mm řád. Hydromedúzy Ve sladké vodě Rozmnožují se nepohlavně pučením. Zástupci Medúzka sladkovodní U nás v lomech, řekách, vodních nádržích živí se mikroplanktonem. Řád trubíši Mají pneumatofor neboli hydrostatický orgán. Tvoří mnohotvárné kolonie, které jsou propojeny stvolem, jeho vnitřkem prostupuje trávicí dutina. Jsou mořští. rosolovití, průhlední podivuhodné tvary. Medúsomy. Silná svalovina pod pneumatoforem slouží k aktivnímu pohybu kolonie. Daktylozoidi. Se žahavými buňkami zachycují potravu. Gonozoidy. Zajišťují rozmnožování výhradně pohlavně. Zástupci. Měchýřovka vznášivá. Třída medúzovci. Jsou to jen moští živočichové. Střídají nepohyblivé nepohlavní stádium polipa a pohyblivé pohlavní stádium medúzy. Vytváří se u nich jedna centralizovaná nervová soustava, nervové zauzliny. Aktivní pohyb Podstatnou část života tvoří skifomedúzy. Část odpovídající možnému terči tvoří vypouklá strana zvonu. Peristom, chapadla a pohlavní orgány se nachází v dolní části. Na obvodu zvonu je svalovina a osm výběžků tzv. ropálií, v nich je smyslové ústrojí, statocista, jamkovité oči, chemoreceptory. Ze středové části dutiny vybíhá do stran soustava kanálků spojených na obvodu kanálkem okružním, plní funkci trávení i rozvádění živin, tvoří gastrovaskulární systém. Rozmnožování Mají oddělené pohlaví oplození ve vodě, pohlavní buňky opouštějí tělo ústním otvorem. Výhováním vzniká pohyblivá larva zvaná planula, za několik dní přisedá a mění se v polipa, ten se počasem množí modifikovaným pučením neboli strobilací zaškrcováním. Řetězově vznikají malé medůzky, efiry, které mají jednodušší stavu. Ve stadiu strobilace se polip nazývá strobila, poté dorůstají ve velkou skifomedúzu. Zástupci: Talířovka ušatá, talířovka obrovská, největší medúza. Má rozpětí až 37 metrů. Třída. Korálnaci. Jsou to horninotvorný činitel. Žijí v moři, většina z nich je přisedlých. Převládá zde stádium polipa, je potlačeno stádium medúzy. Jsou to hermafroditi, rozmnožují se nepohlavně pučením. Kromě sasanek vytvářejí kosterní útvary z koralinu nebo z uhličitanu vápenatého. Útesy jsou nahoře živí, dole už jsou jen schránky. V kolonii jsou spojeny společnou trávicí soustavou zvanou koenosák. Trávicí dutina je rozdělena přepážkami. Rozdělení dle toho, kolik mají chapadel a přepážek. Osmičetní. Mají osm přepážek a osm chapadel. Například korál červený jehož skelet se zpracovává na šperky. Šestičetní. Počet chapadel v násobku šesti. Patří sem. Sasanky. Ty jsou jediné bez schránky. Žijí samostatně nebo v symbioze s rakem poustevníčkem. Zástupci. Sasanka pláštová. Sasanka koňská. Větevnící. Obrovské kolonie tvoří masivní vápencový exoskelet. Zástupci. Větevník mozkový. Houbovník obecný. Kmen. Žebernatky. Stavba těla jako u žahavců je nemají žahavé buňky. Asi 80 druhů. Jsou mořští. Na povrchu těla mají 8 pásů kmitajících destiček. Mají chapadla s lepivými buňkami sloužící k uchvacování potravy. Živí se dravě larvami různých mořských živočichů. Zástupci Žebrovka vejčitá, pásovnice venušina